Po loňské sezóně jsme hráli o sestup, se to všechno trošku otočilo. Postoupili jsme vlastně s Libercem do Evropské ligy, nakouk jsem do reprezentace. S tím vlastně souvisel můj zimní přestup a stěhování do Turecka. Takže i potom po té osobní stránce se hodně změnilo a teď vlastně koncem sezóny jsem se nám ještě narodil druhý potomek, takže myslím si, že ten rok jsem toho stihnul docela dost. Určitě jsem nečekal, že budu na přípravném kempu na Euro, samozřejmě ta předloňská sezona byla šílená, takže jsem se snažil samozřejmě z toho trošku odrazit a v tom kontextu je to až neuvěřitelné. Myslím si, že já teď tu motivaci mám velkou už fotbalovou, protože ta změna toho prostředí nebyla jednoduchá, je to zase další krok a člověk vidí, že má ještě hodně rezerv, takže ta motivace je velká už sama o sobě, ale pokud se daří a já teď samozřejmě ta rodina je na prvním místě, takže pokud se trošku nedaří, tak samozřejmě se snažím odreagovat s rodinou a najít vždycky na tom něco pozitivního. Rodinu jsem si zatím moc neužil, ale ty pocity jsou samozřejmě jenom nejhezčí, samozřejmě je to nepopsatelný a ty děti jsou radost, takže samozřejmě to hodně naplní. Říkám vždycky, ono se těžko plánovat, samozřejmě stát se může vždycky všechno, takže priorita samozřejmě být zdravý a samozřejmě zase se probojovat do základu v Turecku a sbírat tam starty a třeba se zase posunout někam. Protože Euro pro mě byl sen, takže teď si nějaký další milník nedávám, samozřejmě chci být tady platný hráč a chci si to tady užít, protože samozřejmě je to velká čest tady být.